Vítám vás u velikonočního vydání Kobeřických minut. Denní stacionář Kobeřice pořádal pro širokou veřejnost velikonoční kavárnu. Dva dny provoněné kávou a plné radosti proběhly v denním stacionáři Kobeřice, kde se uskutečnila velikonoční kavárna. Jarní počasí přilákalo na výbornou kávu hojnou účast zájemců. K lahodné kávě připravili k zakousnutí uživatele denního stacionáře velikonoční cukroví. V rámci návštěvy kavárničky si mohli návštěvníci zakoupit jarní cibuloviny v květináči, jako například tulipány, hyacinty nebo narcisy. Dále byly k prodeji různé bylinky, osení a mnoho dalších drobností pro radost. Velikonoční kavárnu navštívili i děti z místní mateřské školy, pro které měli v denním stacionáři připravený dopolední program. A to jiné omalovánky, tedy malování na sádrové odlitky, které si pro děti připravila paní Marie Sikorová. Slavnostní dopoledne proběhlo na zámku v Kravařích, kde se u příležitosti Dne učitelů konalo slavnostní ocenění pedagogů z Hlučínska. Mezi oceněnými byli také pedagogové z Kobeřické základní a mateřské školy. Dne 28. března se slaví Den učitelů. Na tento den připadá výročí narození Jána Amose Komenského, učitele národa a zároveň patrona českého školství. Právě on se zasloužil o dnešní podobu školního roku i prázdnin. Podle něj jsou děti rozdělovány do tříd podle věku a úrovně znalostí. Při této příležitosti probíhá pod záštitou Sdružení obcí Hlučínska ocenění učitelů. Celkem 29 pedagogů z Hlučínska se sešlo na zámku v Kravařích, aby převzalo za pečlivou a kvalitní práci s rukou paní starostky diplom k
kytici a maličkosti, které vyrobili klienti sociálně terapeutické dílny Paprsek. Celé slavnostní dopoledne bylo doplněné kulturním programem, které si připravili děti ze základní umělecké školy. Za obec Kobeřice získali ocenění Kateřina Mrovcová-Žítková a Markéta Dihlová. Oběma srdečně blahopřejeme a přejeme mnoho úspěchů, elánu a žáků, kteří na ně budou s láskou vzpomínat. Velikonoční tvoření v knihovně přilákalo děti i rodiče. Ti si mohli vyrobit hned několik velikonočních ozdob do svých domovů. V obecní knihovně proběhla tvořivá dílna nejen pro děti, během které si mohli vytvořit zajíčky a kuřátka z flisu, a přestože jejich výroba nebyla snadná, nikoho to neodradilo a všichni se s chutí pustili do práce. V poslední době je ve velké oblibě tvorba výrobků a ozdob z papírových ruliček, které se takto dají recyklovat. Z nastříhaných proužků papírových ruliček vznikaly pod šikovnýma rukama dětí zajíčci nebo slepičky. Největší zájem nakonec vzbudili narcisy, které malí a velcí výtvarníci vyráběli na všech místech knihovně a rovnou celou barevnou škálu. Domů si odnášeli malou velikonoční kolekci plnou barev a motivů k výzdobě svých pokojíčků. Také sdružení Čtyřlístek pořádalo pro tvořivé děti a rodiče jarní dílnu plnou kreativních nápadů. Ve spolkovém domě v Kobeřicích se uskutečnila jarní tvořivá dílna, kterou pořádalo sdružení Čtyřlístek. Námětem dílny bylo jaro a Velikonoce. Děti, ale i dospělí si tak mohli vytvořit své originální jarní dekorace do svých domovů. Například věnce z proutí, které si následně ozdobili podle své fantazie. Dále kraslice, které si vyzdobili pomocí ubrouskové techniky. Dalšími výrobky k tvoření byly například nejrůznější zápichy, držáky na kraslice nebo třeba zajíčci ze starých knih. Po celou dobu konání dílny bylo připraveno občerstvení, výrobky se krásně povedly a tak si domů všichni odnesli připravenou výzdobu na Velikonoce.
Ve sportovní hale proběhlo finále Izotra zimní fotbalové ligy starší přípravky. Během finále se tak mezi sebou utkalo 5 nejlepších fotbalových týmů z 10, které mezi sebou soupeřily během 3 zimních turnajů. Dne 23. března letošního roku se v hale základní školy Kobeřice uskutečnilo finále Izotra zimní fotbalové ligy kategorie starší přípravky ročník narození 2013-2014, kterou společně organizovali zástupci tělovýchovné jednoty Sokol Kobeřice a FK Bolatice. Do finále se kvalifikovalo 5 nejlepších z 10 týmů, které mezi sebou soupeřili během 3 zimních turnajů. Ve velkém finále se tak představili týmy z Krnova, Kobeřic, Dolního Benešova, Služovic a Bohuslavic. Finále se hrálo systémem každý s každým a 3 nejlepší týmy ze základního kola si do něj nesli bodovou bonifikaci, která nakonec rozhodla o celkovém pořadí. Kobeřickým fotbalistům a fotbalistkám se toto finále sice podařilo vyhrát, kdy ve 4 zápasech pouze jednou inkasovali a celkem za 3 vítězství a 1 remízu získali 10 bodů, avšak celkovým vítězem se nakonec díky 3bodové výhodě z základního kola stal tým z Krnova. Celkové pořadí bylo tedy následující. 1. Krnov, 2. Kobeřice, 3. Dolní Benešov, 4. Bohuslavice, 5. Služovice. Všem celkům je potřeba poděkovat za výborný přístup k zápasům, jelikož bylo vidět kvalitní a vyrovnaná klání. Dále by chtěli organizátoři poděkovat všem sponzorům, bez kterých by se zimní liga zrealizovat nedala. Organizátoři věří, že se tento turnaj podaří zrealizovat také v následujících letech. Své jubileum 80 let oslavila 25. března naše spoluobčanka paní Gréta Zezulová z ulice Strmé. Ve stejný den oslavila úctyhodných 95 let naše spoluobčanka paní Anna Ceplá. Oslavenkyním byly předány zástupci obce gratulace a my ještě jednou touto cestou přejeme hlavně zdraví do dalších let. A to byla poslední zpráva těchto kobeřických minut a já vám za celý kolektiv děkuji za pozornost.